Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska si zahrajeme hru jménem SM 2020. Je to začátek nové série, která by chtěl, aby byla pravidelná a každoroční. Měla by tady vycházet asi každé pondělí a středu. V úterý budou vycházet ostatní videa. Případně budou vycházet ještě někdy jindy, když budu mít čas. A my se můžeme asi pustit do toho. Dáme si new game, samozřejmě. A pokud sledujete můj Instagram, když tak bude dole v popisku, tak víte, že chci samozřejmě nějakého Čecha. Což znamená, dáme si Itálii. Ne, nedáme si Česko, nechci úplně českou ligu, protože většinou nabídky chodí do nějakých blbejch týmů z nějaký druhý germánský ligy. No a dáme si jako druhou ligu Anglii, abychom tam případně mohli přestoupit jako to, a dáme si Česko, aby se nám zobrazovaly tabulky, ale jinak máme Headligu teda, ona jako teď už je to samozřejmě Fortuna Liga, ale nic. A tak. Takže my dáme teďka confirm. No a podle toho, jak jsem říkal, že chci Čecha, tak víte, že buď beru Ježišmarja. Brescia Calcio, jenže já beru Sampdory. A Sampdory je tam Kubík Jankto, dáme si save game. A ten klub jsem si vybral, protože je tam samozřejmě Čech, ale hlavně protože není to až takový zapadákov, kde je nějaký Čech, jako třeba New York Rangers jako kde je Ondrášek třeba. A každopádně dneska první přátelák bude proti Pordenone Calcio, druhý proti AC Pisa, a třetí proti AS Citadela. A první náš první vlastně zápas série A bude proti US Lecce. Takže doufejme, že začneme dobře. A měli bychom. Na přestupy máme 18 milionů. 18,33 milionů. Tady si přečteme nějaký maily, co nám píše De Sampdory a Chairman. Jasně, vítá mě v klubu a přeje mi, ať mám dlouhou a jako slávnou kariéru. A myslí si, že bychom mohli skončit v horní polovině tabulky, což já doufám taky. A nejlépe také tedy na prvním místě, ale to se asi nestane. Tady je nějaký contract expiring soon, ale to vypadá na malé ratingy, takže těm to asi prodlužovat nebudeme. A také ani nemají moc velkou hodnotu. Jasně, Lecce, season highlights, Turin, Benfica, Bologna a Janov. Duvan Zapata je na tom, na loan. Tak to se koukneme do týmu. Protože toho bych případně možná vzal zpátky, případně možná i doda. Kde je Zapata? 81. Tak toho chci hnedka zpátky, ale kluci. No, tady máme 77, 74, 74. Takže Bonacoliho
Dáme rovnou na přestupovou listinu. Capraryho také. Protože má 74 a dá se lépe zpeněžit a také nemá moc dobrou morálku. Gabbiadini a Quagliarellu si necháme, protože Quagliarella nám bude dělat právě tady s panem Zapatou, kterého povoláme. Jak to nejde zpátky? Pro new kontrakt, jasně. 92, jasně, no, 91 ti dáme. 1000, snad to přijmeš, ale to by měl normálně jako stáhnout prostě z toho. No, to je jedno. A taky samozřejmě Kubík Jankto, který je... Wow. OK. Tohle z toho Terminate Loan. Toho nechci loannout. Rezerv tým máme celkem plnej. A ti, co jsou na loan, tak ty rovnou pošlu zase zpátky. Protože nám akorát tady budou brát nějaký prachy. Což mi samozřejmě nechcem. Počkat. Ne. Že jsem teďka nedal pryč nějakýho dobrýho hráče. No doufejme, že ne, protože ono to přeskočilo do first týmu. No, musím se na to dávat pozor. Zpátky do rezerv týmu musíme. Pompety, ten jde pryč, Terminate Loan, jasně. Rezerv tým, jo, dobrý, tady už tady nikdo není. No a teď dáme každého, kdo jde na transfer list, ať je co nejdřív zpeněžíme. A to vám tady teďka přestanu asi natáčet, protože to vás nezajímá asi, jak je dávám všechny na transfer list, takže až je tam dám, tak se zase uvidíme. Abu Diop, ten vypadá dost divně. Každopádně já teď zastavím. Tak. Takže už jsem dal všechny na transfer list, co jsem potřeboval. Tady vidíte všechny omodro transfer listovaný, co jsem to řekl. No to je jedno. Transfer tady zatím nikdo není, protože jsme nikoho nekoupili ani nepůjčili. Finance, na ty se musíme kouknout, protože my vám s tím většinou dost problémy. Takže budeme asi celkem brzo v mínusu. Každopádně trofí, jasně, nic jsme zatím nevyhráli. Jo, takže oni chtějí, abychom byli 10. a výš. A v cup samozřejmě chtějí až do finále, ale tak to asi jim úplně slíbit nemůžu, protože když narazíme v semifinále třeba na Juventus, tak prostě jako co mám dělat, jako. Můžeme ho porazit samozřejmě, když prostě v kapech se stává celkem dost toho. Každopádně, ano, je to tak, Zapata, Duvan Zapata k nám opět přešel nepřešel, jak to? Počka, tak to je divný. Jo, počkat, jo, jasně, já už to chápu. Teď jsem mu dal nový kontrakt? Ne. Tak já nevím. Já chci, aby šel k nám zpátky. Půjdeš k nám, ne? Zapato. No, každopádně přišla nám nabídka na Stjepoviče. Nějakýho tady, no. Hadži Osmanovič. Ježíš Maria. No to je jedno. Locky KS.
Jasně, Hadži Osmanovič. Dobrý. No. A máme tady první přátelák. Dáme autopick, jasně. Jdeme tedy na ten první přátelák a... Ne, počkat, zpátky, zpátky, zpátky. Caprari půjde místo Gabbiadiniho, který se, jak koukám, tedy zhoršil. Protože jsem to ještě předtím kontroloval. Rigoni. By měl jít sem? Ne, nejde. Jak to? Ani sem nejde. Jde. No, tak co blbnete. Depoli. Jasně, ten bude když tak místo Jankta. Janktíčku. Ferrari. Ferrariho si dáme na střídačku, i když asi stejně moc nebude hrát. No a jdeme continue. Jo, jasně, Rigoni mu ještě musíme dát to. To je AMRLC. Takže tomu dáme 13 třeba a Depoli, já nevím, 18. Například to je stoper. Jo, to je defense, tak 5. Nebo 3. Tak, summit. Dáváme tedy continue a naše sestava Audero, Muru, Koli, Murio, Berezenský, Egdal, Linety, Kuba, Jankto, Ramirez, Caprari a Quagrivella. Proti nám Bindy v bráně, Stefani, Barison, Basoli v obraně, De Agostini, defenzivní záloha, Mazoko, Burej, Pobega, Almici je ofenzivnější záloha a Monachelo a Ciaretti na hrotu. Toť tedy sestavy a my dáváme play match. Tak, už se nám to načítá. Ach jo. Ano, už nastupujeme. Vítám vás tady u našeho prvního zápasu nové kariéry SM20. My jsme tedy modří. Já si to jenom potřebuji trošku vyjasnit, protože Sampdory moc neznám, koukám se spíš na ten Juventus nebo něco takového samozřejmě. A pozor, máme tady první roh. Quagrilella centruje. Bohužel jsme nedokázali dostat míč do brány. Ale je tady protiútok. Monachelo, Almici. Ale nic z toho není. Tak. Doufejme. Ještě tady. Jo, dobrý, to je nastavený. Je to co nejrychlejší. No. Quagrilella a máme další roh. Další rohový kop. Quagrilella nakopává na přední tyč, ale brankář soupeře vytěsnil. Každopádně měli jsme mít free kick, jenže z něho asi nic nebylo, když nám ho neukázali. Tak... Doufejme ale, že budeme pokračovat v tlaku. Samozřejmě, že přáteláky nejsou tak důležité. Ale přece jenom na ten první jsem chtěl vyzkoušet tu nejlepší sestavu, která by měla pravidelně asi... No, co nejpravidelněji nastupovat v základu. A teď se nám tady žene další akce. Jank to předává Linety mu, ten Ekdalovi. Koli. Dlouhý nákop Koliho. Caprari, gól! Caprari, ty se tam stihla přesunout ta kamera. Mezitím Caprari skoruje. Je to tam první gól. Naší kariéru a dává ho právě hráč, kterého jsem nasadil místo Gabbiadiniho, který se za tu dobu, co tu jsem, zhoršil tedy o 2 OVRka. No, 2 bodíky. Linety. Zahajujeme další akci. Nezahajujeme.
a ani soupeř, protože nám rozhodl poločas. Pardon. Zatím to jsou slušné známky až tedy na Kolího, který má pětku. Ale jinak sedmičky, osmičky, devítky. Já jsem celkem spokojen Kolího, ale vystřídáme až později. Ramírez, Linety, Kuba, ale nic z toho. Tak, 54. minuta probíhá. Doufejme, že se ještě stihne něco udát, třeba do 60. minuty, abych věděl, koho vystřídat, koho ne. Pordenone Calcio už střídá tedy. My asi tedy budeme už taky. Kolem té 65. minuty, Kolí se nám zlepšil. Nakonec tedy na konečnou známku 7. No, ne konečnou, ale... Každopádně... De Pauli... Ten půjde místo Egdala, který vypadá celkem chcíple. Barreto... Ten ne. Gabbiadini, Rigoni. Ten může místo Ramireze. Takže ho dáme místo Ramireze. A... Confirm. Tak dneska to vypadá, že stihneme tedy jenom tento jeden zápas. Každopádně v příštích dílech bychom mohli stihnout aspoň dva a případně jeden odsimulovat další. Každopádně v tom příštím tak asi odsimulujeme ten první nebo ten druhý a zbytek odehrajeme, protože samozřejmě na první zápas ligy to samozřejmě na ten se musíme podívat, protože to bude určitě velká bitva o ty první body. A Quagliarella kope přímý kop, semen za to ve zdi. Quagliarella bohužel netrefil bránu. Vypadá to tedy, že zápas skončí 1-0 příznivým výsledkem pro nás. Ale může se to ještě změnit z tohoto rohu. Gol! Linety dává druhý gol v tomto zápase a zároveň druhý gol od začátku této kariéry. A Sampdoria vede nad Pordenone Calcio 2-0 a konec. Rozhodčí píská konec zápasu, takže je to tak. Vyhráli jsme 2-0 nad Pordenone Calcio. Hráčem zápasu je vyhlášen Karol Linety, který dal ten druhý gol. Který byl zároveň nejlepším hráčem na naší straně, Sampdorie. A společně s Caprárem a Auderou, Young to měl 7, Berezinský a Muru 8, zbytek ty 7 a Rigoni, který šel z lavičky, má 5. To s tím nejsem úplně spokojen tedy. Nejlepší hráč soupeře byl Pobega, De Agostini a Bindi v bráně a Basoli na pravém kraji stoperské trojce.
No a my můžeme dát continue a já se s vámi pro tento díl asi loučím a budu rád za každý like, koment, případně i odběr. Za 5 odběratelů bude bude speciál. Nejradši bych také, kdybyste to dali do středy, aby mohl udělat rovnou první prostě první to video na tohle téma a bude to budou to fotbalové diskuze a rád bych samozřejmě, abyste to dali do toho do té středy, protože to bude Slavia hrát s Borussí Dortmund a chci, abych potom mohl udělat reakci na tento vlastně zápas. Takže já se s váma pro tento díl pro dnešek loučím a doufám, že se vám video líbilo. Samozřejmě dejte ten like, cokoliv prostě, jestli se vám video líbilo, napište nějaký komentář, co bych měl případně do příště zlepšit, co se vám naopak líbilo a budu se těšit na vaše komentáře. A zatím, čau!